Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 6.10.2020. V první části zpráv uslyšíte informace od Boženky Weitingerové, tedy z východu. A v druhé části se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. A máme tady první zprávu. Šéf Bundestagu považuje za nutné těsněji spolupracovat s Ruskem s plným respektem k jeho požadavkům. Představitel Bundestagu Wolfgang Schäuble prohlásil, že USA už nejsou jedinou světovou mocností. Válka se rozlézá. Azerbajdžán oznámil, že okolí Baku bylo ostřelováno raketami. Vzdálenost mezi ostřelovaným a Pšeronským okresem a Baku je pouhých 5 kilometrů. Karabach hrozí, že přenese válku na území samotného Azerbajdžánu. Pogosian prohlásil, že Náhorní Karabach si vyhrazuje právo přenesení vojenských operací na celé území Azerbajdžánu. Černá Hora byla označena za lídra Evropy v míře rozšíření koronaviru. V zemi je už 1700 nakažených na každých 100 000 obyvatel. V Evropské unii vyhrožují Minsku další izolací. V Evropské unii zareagovali na hrozby Alexandra Lukašenka přerušit diplomatické styky se zeměmi Evropské unie kvůli sankcím. Trump utajil výsledky prvního testu na koronavirus, píše The Wall Street Journal. Ve čtvrtek Trump prohlásil, že se nechal testovat na koronavirus po onemocnění své poradkyně Hope Hicks. Nevládní organizace mají v Rusku novou povinnost hlásit využití získaných darů. Příslušný pokyn Ministerstva spravedlnosti vstoupil dnes v platnost. Kamarádka se začala mstít Melanie Trumpové. Byla zveřejněna skandální nahrávka. Předvolební boj není záležitost pro slabé nervy. Přežít koronavirus jen s rouškami se nepodaří. Mjasnikov informoval, na čem všem závisí průběh koronavirové infekce. Virus se šíří a bude šířit bez ohledu na naše pokusy ho zastavit. SBU a turecká rozvědka chystají operaci. Erdoganovi nepřátelé žijící na Ukrajině se obávají svého vydání do Turecka. Paříž byla vyhlášena za město extrémní nebezpečnosti. Od 5. října zavádí francouzská vláda v hlavním městě nová omezující opatření proti koronaviru. Smrtící živel proti ukrajinské armádě v Donbasu byly zničeny jejich pozice. Nepřítel utrpěl ztráty v důsledku běsnění živlu. Karabach, jak se vyvíjí boj o nepřístupnou pevnost? Obě strany budou muset přistoupit na bolestné ústupky, myslí si Alexej Naumov, expert Ruské rady pro mezinárodní záležitosti. Syrští ozbrojenci odtajnili výcvikové tábory armády teroristů pro Karabach. Jižní hrozba pro Bělorusko, nacistické bataliony a výcvikové tábory pro ozbrojence. Na Ukrajině jsou cvičeni ozbrojenci, jejichž cílem je vyostření situace v Bělorusku. V
USA informovali o jedovatém rostlinném vetřelci, který se pokouší zaplavit Rusko. Jedná se o rostlinu známou u nás jako bolševník velkolepý. Čína popřála všem nemocným na koronavirus v USA, aby se léčili stejně intenzivně a efektivně jako Trump. V tuto chvíli jsou Spojené státy lídrem v počtu nemocných i v počtu zemřelých na COVID-19. Turecko následuje, Azerbajdžán navádí palbu po telefonu, varuje Semyon Pegov ze Stepanakertu. Dnešní ráno v Karabachu začalo mohutným ostřelováním. Azerbajdžánský prezident Alijev navrhl Francii, aby poskytla nezávislost městu Marseille, kde více než polovina obyvatel má arménský původ. Řežba v Karabachu a krví zalitý Donbas jsou nejlepšími pomníky Michaila Gorbačova. Toto prohlášení je reakcí na pomník, který postavili Gorbačovovi v německém městě Dessau. Už je známo, kolik Rusů je ochotno se nechat očkovat proti koronaviru. Uvažuje o tom 20% populace. 73% prohlašuje, že nemoc prodělali a očkování nepotřebují. Na Ukrajině byla objevena plantáž konopí pro potřeby ATO. Několik kamazů s kvalitním výběrovým konopím za 2 miliony dolarů bylo odvezeno z pole v Chersonské oblasti. Baku chystá útočnou operaci. Stepanakert se mění v město duchů. Téměř všichni zahraniční novináři opustili město. Arméni se mnoho let připravovali na včerejší válku, říká Igor Strelkov, a ochránit ze vzduchu je měl pán Bůh, nebo snad spoléhali na ruského Ivana? Rusko nebude zavádět všeobecnou sebeizolaci, ale hranice zavřít může. Za uplynulých 24 hodin bylo v Rusku zaregistrováno 10 888 nových případů koronaviru. Nebudeme čekat dalších 30 let, vyřešíme problém Karabachu vojenskou cestou, říká Alijev. Podle jeho se rozhovory o urovnání konfliktu vedou už nepřiměřeně dlouho, od roku 1992. Fronta se hroutí, azerbajdžánská armáda vybojovala nové obce a pozice v Karabachu. Azerbajdžánské ministerstvo obrany zveřejnilo záběry z obcí Tališ v Náhorním Karabachu. Do Azerbajdžánu byla vypravena třetí várka syrských žoldáků. 93 lidí z předchozí várky bylo už zlikvidováno. Do Jerevanu dorazilo záhadné letadlo z Ruska pro v uvozovkách nejvyšší představitele, jde o civilní IL-96. Školy v Moskvě jsou převáděny na online výuku. Masakr v Karabachu. Mrtvoly ozbrojenců proudí zpět do Sýrie. Vyplývá to z nejnovější reportáže ze Sýrie. Rusko je jako chcíplý medvěd a Turci jako mladý vlk. Proč by Rusko nemělo prospat svou válku? Vyostření v Karabachu označují mnozí v Rusku za cizí válku, ale je tomu tak opravdu? Azerbajdžánská armáda ukázala dobytá kasárna karabašské armády Matagizu. Přitom Jerevan ještě včera popíral ztrátu Matagizu. Ruský vojenský dopisovatel ukazuje následky dnešního ostřelování v Stepanakertu z raketometu Smerč. Lavrov na klinice Charité žádné stopy bojových jedů v Navalného vzorcích nenašli. Připomněl, že v Omsku německým lékařům poskytli všechny rozbory, které provedli.
Na Ukrajině prohlásili, že země už Evropské unii dala všechno, co mohla a možná ještě víc. Ukrajina už nemá Evropské unii co nabídnout. Jeden z klíčových lídrů ruské liberální opozice označil lékaře sovětských časů za doktory z koncentráků. O tom, proč v dobách svého dětství dovolil, aby ho v uvozovkách doktoři z koncentráku léčili, se Vladimír Milov nezmiňuje. Turecko je už připraveno zcela otevřeně bojovat za Azerbajdžán, vyplývá to z prohlášení tureckého ministerstva zahraničí Nevlita Gavusoglu. Opilý ukrajinský námořník se stal obětí výbuchu miny ve stepích Donbasu, vyplývá to ze zprávy o dnešní situaci v Doněcké republice. Ramzan Kadyrov učinil důležité prohlášení o incidentu na Krymu, kde Čečenci smrtelně zranili místního obyvatele. Samozřejmě si událost pečlivě vyšetříme. Oběť nejprve vyhledala lékaře, ale ti ho pustili domů s poraněním hlavy, na které do druhého dne zemřel. Arménie vyhlásila mobilizaci. Ve vysílání místní televize o tom informoval arménský premiér. V Dagestánu došlo k náhlé výměně u moci na setkání s Vasiljevem. Putin prohlásil, že svědomitě plnil povinnosti nejvyššího představitele Dagestánu. V Pskovské oblasti došlo k tragické události. Ze školní oslavy odvážejí děti na oddělení intenzivní péče. Patrně jde o otravu z jídla. V Kyrgyzii, dříve Kyrgyzstánu, už mají také svůj vlastní Majdan. Po parlamentních volbách zemi zachvátili hlavní město Kyrgyzie Biškev, dříve Frunze, rozsáhlé protestní akce. Putin se vyjádřil k návratu školáků k režimu online výuky. Putin besedoval s ruskými učiteli. Armáda Náhorního Karabachu oficiálně oznámila ústup. Dnes to oznámil tiskový tajemník prezidenta Karabachu Vagram Pogosyan. Syn arménského premiéra se vypravil na frontu jako dobrovolník. Arménský premiér publikoval fotografii svého syna. V Evropském parlamentu hrozí ukrajinským politikům zákazem vstupu na území EU. Poslanci Evropského parlamentu se obrátili na šéfa frakce Sluhy národa Davida Arachamiu prostřednictvím otevřeného dopisu. Předmětem dopisu bylo blokování reforem. Turecko musí odejít. Starosta Los Angeles podpořil Karabach a Arménii. Eric Garcetti vyzval americké lídry k důsledné tvrdé diplomacii v zájmu nastolení míru v Náhorním Karabachu. Tichanovskaya informovala, proč se chce sejít s Putinem. Na setkání se zástupci běloruské diaspory Tichanovskaya prohlásila, že si přeje setkat se s Vladimírem Putinem proto, aby zjistila, proč podporuje Lukašenka. Armáda Náhorního Karabachu nalákala velké síly nepřítele do pasti a zlikvidovala je, informovala o tom tisková mluvčí arménského ministerstva obrany Šušan Stěpaňan. Velká Británie neočekávaně uznala Madura za prezidenta Venezuely. Britský odvolací soud vynesl rozhodnutí ve prospěch venezuelské vlády a Nicolase Madura. Erdogan nalezl viníky vyostření v Karabachu a prohlásil, že Azerbajdžán rozhodně postupuje vpřed. Odpovědná za vyostření je prý minská skupina OBSE, která zavedla problém Karabachu do slepé uličky.
bývalý top manažer státní energetické společnosti byl zadržen za prodej tajných informací. Podezřelý byl zadržen i s důkazy bezprostředně poté, co mu byla předána konstrukční dokumentace. Státní departmán USA se obrátil na Arménii a Azerbajdžán s výzvou. Informovala o tom oficiální představitelka státního departmánu Morgan Ortagus. Rusko, Francie a USA vystoupily s novým prohlášením ohledně Karabachu. Odsuzují nedávné útoky, jejichž cílem byly civilní objekty daleko od fronty. Litva odvolává velvyslance v Bělorusku, informoval o tom litevský ministr zahraničí Linas Linkevičius. V Polsku vyhořel dům pro ukrajinské dělníky, jsou hlášeny oběti na životech. Ukrajinci žijící v tomto domě pracovali v zahradnické firmě. Pašinian volal Putinovi, o rozhovoru informovala tisková služba Kremlu. Kanada v úvozovkách útočí na turecké úderné drony kvůli Karabachu. Nedávno byla zveřejněna zpráva o dodávce kanadských součástek do Turecka. Nyní Kanada zakázala export vojenské techniky a součástek do Turecka. To byla poslední zpráva ze svodky od Boženky Weitingerové, která byla z večerních hodin 5.10.2020, zdroj Ruskaja Vesna. V další části zpráv se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida a podíváme se na článek, který byl uveřejněn na Nové republice dne 6.10.2020 a který má název V Náhorním Karabachu má smrťák žně a Evropský parlament jedná o kvótách pro ženy v dozorčích radách firem. S návrhem rezoluce o uvalení sankcí na Azerbajdžán za vraždění civilistů v Náhorním Karabachu, který předložila skupina řeckých poslanců a k němuž jsem připojil také svůj podpis, naložil předseda Evropského parlamentu velmi svérázně, neumožnil o něm hlasovat, ale odeslal jej rovnou radě. Podle jeho včerejšího rozhodnutí se bude ve středu v Evropském parlamentu o válečných zločinech, které Azerbajdžánci, Turci a najatí džihadisté páchají na arménských civilistech v Karabachu, jen řečnit, ale poslancům nebude umožněno hlasovat. Rozprava o problému je důležitá, ale měla by vést k nalezení a odhlasování nějaké konkrétní pomoci napadeným. Předsedou Europarlamentu je italský socialista David Maria Sassoli. Kolegové s frakcemi vysvětlili, že italské banky poskytly v minulosti tureckým firmám úvěry v rozsahu asi 10% italského HDP. Pokud by Evropská unie skutečně chtěla zastavit azerbajdžánskou agresi proti Arménům v Náhorním Karabachu, musela by nutně uvalit sankce nejen na Azerbajdžán, ale i na Turecko, jehož armáda proti Arménům rovněž útočí. Vojenské operace ostatně fakticky řídí turečtí generálové přímo na místě. Řada azerbajdžánských generálů, kteří zřejmě nesouhlasili s připravovanou válkou, byla těsně před agresí sesazena. Podle arménského analytika Davida Petrosiana byl při čistkách odvolán i náčelník generálního štábu generálplukovník Najmedinov Sadigojov. Turecko se nijak netají, že válka na Kavkaze je řízená z Ankary. Jeho prezident Recep Erdogan z Ankary vyhlašuje, že válka proti Arménům bude pokračovat, dokud nebudou vyhnáni z Kavkazu. Ve svém projevu použil termín
konečné řešení, které je synonymem pro genocidu. Slovo genocida bylo poprvé použito pro systematické vraždění Arménů, které prováděli Osmané na počátku minulého století. Schválení sankcí proti Turecku by znamenalo velký problém pro italské banky. Mohly by odepsat úvěry za mnoho bilionů eur. Znamenalo by to velký problém i pro německé firmy, které z EU do Turecka přemístily výrobu a pracovní místa. EU je dnes rukojmím tureckého islamistického diktátora, protože ji ovládají nadnárodní korporace, které berou práci Evropanům a přesunováním výroby do Turecka pomáhají financovat armádu státu, který chce okupovat polovinu Evropy, celý sever Afriky a Asii až po Čínu. Tento záměr Erdogan znovu zopakoval o víkendu v chrámu Hagia Sofia, přeměněném na mešitu. Cituji, osvobození Hagie Sofie bylo prvním krokem. Turkistán, tedy severozápadní Čína, Karabach a Jeruzalém zažijí, Alláh tomu tak chce, stejný osud a budou osvobozeny jako Hagia Sofia, řekl Erdogan po muslimské modlitbě. Sassoli chtěl poslanecký návrh na zavedení sankcí proti Azerbajdžánu v uvozovkách znehodnotit tím, že jej odeslal radě nikoli jako rozhodnutí Europarlamentu vzešlé z hlasování, ale jako návrh pouhé skupiny poslanců. Marko Zany, předseda frakce Identita a demokracie, níž působí i čeští europoslanci za SPD, vyzval všechny ostatní poslance, aby si návrh na uvalení sankcí z pera řeckých kolegů vytiskli, individuálně jej podepsali a odeslali radě rovněž. Bude to taková forma v uvozovkách korespondenčního hlasování. Pokud se podepsaných žádostí sejde více, než je polovina počtu všech poslanců, bude to rada muset brát, jako by šlo o rozhodnutí celého Evropského parlamentu. Uvidíme, jestli někdo z ministrů zahraničí členských států Evropské unie tuto iniciativu zvedne. Heiko Maase, ministra zahraničí Německa, které právě radě předsedá, bych netypoval, stejně jako u českého ministra zahraničních věcí Tomáše Petříčka. Doposud se k vraždění civilistů v Náhorním Karabachu nijak nevyjádřil. Asi ještě čeká na pokyny z Berlína. Ze zemí EU azerbajdžánskou agresi proti Náhornímu Karabachu zatím odsoudilo pouze Rakousko a Francie. Myslím, že to budou ministři z těchto zemí, kteří se pokusí napadeným Arménům pomoci. Většina členských států Evropské unie má armádu v podobném rozkladu jako Česká republika. Všeobecně známý je případ, kdy vojáci Bundeswehru odjeli na cvičení NATO s transportéry, které měly místo kulometů načerno natřené tyčky od košťat. Bylo to v době, kdy byla v Německu ministryní obrany dnešní předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová. S výjimkou Rakouska a Řecka v minulých letech většina zemí EU své armády zredukovala s tím, že nás ochrání NATO. Ten spolek, jehož členem je Turecko, které nyní vojensky ohrožuje dvě členské země EU, Řecko a Kypr. Reálně tedy EU jako celek nemůže napadeným vojensky příliš pomoci. Evropská unie je hospodářský spolek. Společné zavedení embarga na dovoz a vývoz zboží proti Turecku a Azerbajdžánu by pro oba agresory bylo citelnou ranou. Pruský klasik válečné vědy Karl von Clausewitz v knize o válce konstatoval, že k vedení války jsou třeba především tři věci. Za prvé peníze, za druhé peníze a za třetí peníze. Platnost jeho závěru potvrdila během víkendu Saúdská Arábie. Král Salám bin Abd al-Aziz nařídil okamžitě zastavit dovoz veškerého zboží z Turecka. Tureckým firmám v uvozovkách šly do kytek obchody za 3,3 miliardy dolarů. Turecká lira okamžitě spadla o další 7%. Během září ztratila hodnotu o 15%. Najednou mají agresoři docela problém zaplatit munici. Na úvěr ji Azerbajdžáncům dodala Gruzie. Pokud by se k embargu odhodlala i EU, válka by zřejmě rychle skončila.
Možná vás zajímá, co důležitějšího má Europarlament na práci, než hledání cest, jak zastavit vraždění civilistů v Náhorním Karabachu. Včera jsme měli na programu debatu o návrhu směrnice o kvótách na zastoupení žen v dozorčích radách firem. Nikomu ku podivu nedošlo, že pokud bude EU nadále financovat Turecko, které hodlá postupně obsadit Evropu, stane se tato norma zcela bezpředmětnou. V islámských zemích ženy v dozorčích radách firem nezasedají vůbec. V islámu má žena podřízené postavení. Na vlastní kůži se o tom mohly přesvědčit i ženy v Azerbajdžánu, které narazily na nejnovější posily dodané z Turecka. Několik tisíc válečných zločinců Islámského státu, které na válku proti Arménům naverbovalo jako žoldáky Turecko, se na v uvozovkách svém úseku fronty činí. Neterorizují pouze Armény, ale mrskají bičem i azerbajdžánské ženy, které potkají na veřejnosti bez hidžábu. Podle informací francouzské tajné služby bojuje na azerbajdžánské straně nyní přes 2000 ISIL žoldáků. Dalších asi 8000 jich je na cestě z Libye a Sýrie na lodích tureckého námořnictva. Podle zpráv z fronty od agentury ANI již duše 93 z nich zamířily do pekla. Těla 53 z nich již turecké letectvo přepravilo do Sýrie. Finanční problémy, které Turecku způsobila Saúdská Arábie, se včera projevily snížením intenzity bojů na severním a východním úseku fronty. Arménský analytik Petrosyan to přičítá problémům, kterým útočníci čelí v zásobování municí. Azerbajdžánci svoji pozornost na 2/3 fronty přesměrovali z opevnění karabašské armády Arkach na civilní cíle. Během noci na včerejšek provedli 100 raketových a leteckých úderů na karabašské hlavní město Stepanakert, město Šuša a vesnice v pohraničí. Turecké letectvo útočí na civilní infrastrukturu, jako jsou mosty, rozvody elektřiny a vody. Tolik celý článek od doktora Ivana Davida. A zároveň je to konec dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Duka. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou.